Prostějov takhle letos pokračuje v odtahu vraků a aut bez technické kontroly z ulic města. Během roku 2022 se podařilo odstranit celkem 43 takových vozidel. Většina majitelů své auto po upozornění města sami odstranili. 10 z nich bylo z veřejného prostoru odtaženo. Vozidla jsou umístěna na odstavném parkovišti a čekají na vyzvednutí, prodej, dražbě nebo likvidaci. Město vyzývá majitele aut, aby neváhali a o svá vozidla se co nejdříve postarali. U 8 případů aut bez platné technické kontroly už bylo vydáno povolení k provedení jejich dražby. Proběhnout by měla v první polovině letošního roku.